Kamenušky, hola. Fingro, vyhraje. Já si vybírá. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. No dobrý. Vyhrál jsem já a já chci první schovávat. Takže ty vyjď za dveře. Za dveře? Za jaký? Pomoc o to. Ježiši, to musíme být daleko. Běž pryč. Zavři je a nepodváděj. Dobře, lidi. Takže máme tady puchtičku a pineapple. A já ještě půjde na kameru. Tak. Knížečku půjdu sníde. A já to vypínám. Můžeš. Tak jsem zvědavý. Ty vado. Ještě asi ten tam. Proč byste udělala? Nesmíš tím hýbat, nesmíš. Nebo já to vyměním. Vyměníš, takže si veš tohle, jo? Nesmíš tím hýbat. Ne, já nevím. Bada! Možná se to mohlo dát obojí na tady, tak aby tam nebylo poznat, co tam je. No to je jedno, teď si nebudeme hýbat. To bolí, ale ten ananas byl tak hrozný, není tak hrozný. No dobrý, tady počkej. No spíš, když jsi tady někdy něco otevřený. Aha, no dobrý. To nejde hrozně. Takže lidi, máme tady... Fuj, to smrdí. To je takový kolečka. Tak si to užij. A dobrou chuť. Fuj. Není to nic dobrýho. A není to tak hrozný. Stavuje sladká. Já jsem totiž čekal, že to měl jsem to prohodit, protože já jsem čekal, že ty budeš jako první kolo taková neznalá. A že si vezmeš to tamto, protože jsem to měl u sebe a byla u mě ta buchta, že? Tak jsem si myslel, že mě že ti nenapadne dát tohle sto. Hlavně jsem si myslel, že si všimneš, že si budeš myslet, že ta plechovka je moc vysoká na to, aby to tam, že takhle bylo, že? Takže mě nenapadlo, že ty to... Že ti napadne, že to položím. No, první, když jsem se seděla za těma dveřma, na té stoločce. Doufám, že jsi nepodváděla. Nepodváděla, na té stoločce. U koupelny. Tak já myslím, že to bude to, tady. A že to bude takový, že to takhle bude stát. Přišla jsem a nastalo to a ty prostě, no, já takový, jsem... Já jsem v háji, protože... No totiž, já jsem to i před natáčením zkoušela, ale jsem totiž po něj bral pánek, jo, jenomže ani, i když to leželo, ta plechovka, no tak to prostě bylo moc. No tak to je jasný, pánek je asi nějaký. Ne, ty pánek máme mi docela hluboký, já už nedám teda. To je hrůzná, to je Takže Honze, běž za dveře a já to tady nějak promýšlám. Takže počkej, jako druhý kolo vezmeme rajčátko a tak třeba tady to je nejhře, tak pomeranč.
Já to míchám. To je citron, neví. To je tak citron. One, two. Tak Honzi, zavři. A nepodváděj. Zavři to pořádně. Dobře. Asi. Ještě ne. Můžeš. Tak já jdu. Ano. A se podívám na ten záznam z kamery? Já jsem si říkala, já tě nebudu přemýšlet! A já mám rejčetky! Tak aspoň do okurku dostanu to teď! Lidi, poslední máme tady ty vlastně šest! To je moje, tady ty šest! A ona je fakt nesnáší! Já je nesnáší! Já se tady umím. Takže lidi. Někomu radši nechutná. Citrůnek. Hezký citrůnek, ale to není tak hrozně. Já jdu pro kudu. Původně to měla být jenom ta šťáva z toho citronu, ale já budu srát. Si to, ten citronek hezky takhle. Ale sníš ho celý. Celý ho celý nic nebudu, ale... No uvidíš. Sníš celý to kolečko. Co si nakrojíš to, to si celý sníš. Já nebudu srát a hezky si to takhle nakrájím. Uj. Co to by to radši nechutná? Ne. Já úplně tady cítím, jak kdybych jedla ten to. Co? Pověz nám to. Tohle video zatím je o ničem, tak nějak. Já prostě úplně cítila tu vůni toho tvýho jídla, toho tvýho výtečnýho jídla. Výtečnýho, jo? Já jsem čekal, že jak když asi jenom nebudu přemýšlet. Jako ostatní to, že já. Vidíte, že já nebudu srat. Ale smíš si to. Tohle. To musím vidět i naživo já. Tak pojď schovávat. Ještě žeru. Musíš, jo? A jo. Takže, lidi, poslední kolo. Je tu okurka. Já si otáknu v umyvadle. Do Londy. Můžu? Thank you.
Ještě ne. Hotovo! Jo. A už je to tady zase, já už se zase bojím. Ty vado. A se se vezmu. Děkuju! Že vestičky nám dostala! Ale vlastně jsem vyhrála, protože jsem měla více ještě. No ne, to je jen o té nechutí. To je rozvál pro naše potomko. Ale ono to nejde rozvál, takže to nemůžu jíst. Máte nějaký makro? Přines nůžky. Já jsem šťastný, že jsem to neudělal. Já jsem tu okurku chtěla dát tady potom. Ale ona se tam nevlezla, ono to nadstávalo. To mě mohlo víc. Proto mě to tak dlouho trvalo. Chápeš? To tak dlouho trvalo, protože mě to tam nešlo na ruku. Honzi, na tom obrázku je to asi takhle malý a ono to je takhle obří. To jsi nebudu. No budeš muset. No tak už nestalý řek na tu nechutnost. Proč? Protože to jíst nebudu. To je nechutný. To je to jsou jak rozmačkaný játra. A jak to je slizký. To je slizký, já jíst nebudu. A dejte 3 lajky pro další video. Takovýhle. Spíš 5. Ne, když jsem nedostal nepamatuju. Zkuste dát 5 lajků nebo 3 a je to... 2 lajky pro další video, 5 to oni nedají. Zkuste co nejvíc lajků, co dokážete. A já to příští video s tím. Ne. 5. 3. Jej! 2 1 5 Chutná, chutná? Takže já jsem toho krku... Já toho možná... Já tě zabijám! Každý rošla, to si zasloužil, ale já na to jako... Já jsem to král na té štávice toho citronu, takže já tam... To je moje kurka. Tady se ještě dojde.